Vždy, když přicházím domů, mým denním rituálem je odkódování domu. Pane inženýre, co se stane, když odkóduju? To je první pokyn Foxtrotu, který se zabezpečovací signalizací komunikuje a může to být startovací bod pro to, aby vám vytáhnul žaluzie, rozsvítil na chodbě a nebo třeba spustil i nějakou muziku. Jak bude systém reagovat, pokud budu dům opouštět? Bude reagovat opačně. Zakoduje zabezpečovačku a žaluzie sjedou, světla zasnou a dům se uvede do klidového stavu. Třeba se vypne i topení. Napadá mě ještě otázka, mám doma jiný systém než Paradox? Tak ano, těch dodatelů zabezpečuje ještě je více. Foxtrot je otevřený, takže komunikuje se všemi hlavními na trhu a dá se postupně doprogramovat i na exotické značky. Systém Foxtrot je rozhodně fajn, že nám zjednoduší život, co se týče osvětlení, co se týče zatápění. Může nějak ochránit naše bezpečí, bezpečí naší rodiny? Ochránit rozhodně můžete přes kameru sledovat, pokud dítě necháte na chvíli jinde, než v kuchyni, kde připravujete večeři pro rodinu, tak samozřejmě v tom stejném prostředí, které jsme si říkali, že už na multimediálních systémech můžete používat, tak tam vidíte na kameře své dítě. Takže i v tomto směru pomáhá.